Tondo, bohužel zapisujeme pátou porážku v řadě. Jak hodnotíš utkání? Tak špatně prohráli jsme. No. Chtěli jsme už ty prohry dneska zarazit a chtěli jsme tady dneska budovat. Do poslední chvíle bylo to o gol, pak jsme odvali golman, dostali jsme na 3-1, pak jsme teda se dali na 3-2, ale je to škoda, chtěli jsme budovat. Myslím si, že aspoň ten bod by byl dobrý, že bychom zastavili ty porážky. No. Musíme prostě přidat a soustředit se na další zápas. Co byl podle tebe dnes ten rozhodující faktor? Naše přesilovky, protože ty jsou prostě špatný, nedáváme góly a to nás tak nějak stráží, soupeře to vždycky nakopne, protože mi přijde, že soupeř vždycky má snad víc šancí než my v našich přesilovkách, tak na to musíme zapracovat a prostě zaměřit se na ty přesilovky a vytvářet si šance a začít dávat z toho góly. Nemáme střelu, nic, ale když se nám ta dostaneme, tak vždycky tomu chybí ten gól nebo nějaká střela, něco prostě navíc. Musíme asi do toho jít víc naplno a prostě soustředit se na to a připravit se na ten další zápas. Byl jsi u té poslední naděje u gólu na 2-3, jak si tu situaci viděl z ledu? To si myslím, že jsme se hráli docela dobře, tam šlo hodně střel, střílel tam obránci ze všech stran, prostě furt to tam lítalo a vlastně tady to je sehraný, nacvičený a krásně to trefil Eddie. Ještě tam byla naděje, bohužel už se nám to potom nepovedlo ještě dát ten vyrovnávací gól. Co pozitivního si z toho dnešního zápasu vzít do neděle? Nevím, jestli tam bylo něco pozitivního. No. Musíme prostě to hodit za hlavu a v neděli tam musí přijít úplně jiný tým a musíme začít úplně jinak a připravit se na to daleko líp.